Ahoj a dobrý den všem, já vás vítám u dalšího dílu našeho Heureka podcastu. Mé jméno je Tomáš Braverman a když pro vás nenatáčím podcast, tak vedu Heureka Group, kterou určitě všichni znáte. Jsme největší nákupní rádce a srovnavač cen v regionu střední a východní Evropy. A teď už pojďme k našemu podcastu. Je pátek, nejlepší den na natáčení podcastu, jsem zjistil a já jsem hrozně rád, že přijala pozvání skvělá ženská a kamarádka Saša Kala. Sašo, díky moc, že jsi za náma dorazila. Ahoj, díky za pozvání. Saša je zakladatelka a CEO firmy Profimed, kterou asi všichni znáte, ale dneska se o ní budeme bavit. Máš za sebou bloudění v Karlíně mezi budovama Mississippi, Missouri, Danube, Nile, ale zvládli jsme to, potkali jsme se na lávce. Jsem hrozně nadávala, když už to někdo nazýval, proč tomu nedal český jména. Tak, když už jsme v Praze, že jo, no, to mohlo jmenovat Vltava. Hele, mohlo no. My zasedačky máme nazvaný, tak jak vidíš, taky guitars a kamera, tak, takže já nemůžu moc hejtit, protože chápeš, máme to podobný. Sašo, já bych se s tebou nejdřív pobavil o Profimedu, což je strašně zajímavá, sympatická firma. Pak o zubní hygieně, o agingu a o tvých dalších aktivitách, kterých je mraky. Mám to tady hrozně moc, takže pojďme rovnou do toho. A pojďme začít tím Profimedem. Profimed teda jsem zjistil, že si založila v roce 97. Ty bláho, což je teda... Bylo 20 let. A prozradím na tebe, taky jsi mi říkala, že vlastně jsi byla jako velmi šikovná studentka v tom smyslu, že ti to šlo, ale byla si trošku flákačka, takže si vždycky zabrala na konci. Ale pojď nám vlastně o těch úplných začátcích jako říct, jak to celý vzniklo. Prozradím ještě, že jsem na vašem webu našel, to se mi hrozně líbilo. Začalo to v roce 97, kdy jsme do Česka dovezli ze Švýcarska chlupaté párátko, předchůdce dnešních mezizubních kartáčků. Protože vlastně TP byl jako váš první produkt, ne? Tak zkus nám jeden o tom. Z prvních. Já jsem studovala obchodní gymnázium v Budějovicích a mě to tak úplně přímě řečeno nebavilo studovat. A protože mají většina mojich spolužáků se hlásilo na vysokou ekonomickou a já jsem v 18 letech jsem nebyla úplně přesvědčená, co vlastně chci studovat. Dneska bych věděla, že by to byla určitě medicína. A přemýšlela jsem o žurnalistice, ale nebyla jsem si úplně jistá. Tak jsem se nakonec rozhodla, že prostě si půjdu prostě na takový dvouletý bakalářský obor ekonomie, právo a tak dál, abych měla nějaký takový prostě všeobecný přehled a že možná třeba potom půjdu studovat. Ale mezi tím jsem vlastně nastoupila prostě díky bolavé osmičce, když jsem chodila k zubařovi a bol mě osmička a on se s mě ošetřoval a tak se se mnou bavil a říkal, co děláš. A já říkám, no teďka tak akorát končím a budu si asi možná hledat nějakou brigádu a tak mi nabídl brigádu v dentálním depu. Jsem si říkal, no dentální depo, no znám železniční depo a co je dentální depo. A to byl vlastně, to byla malá firmička, která distribuovala vlastně materiály pro stomatologii a dělala přednášky pro zubaře a měla docela hodně inovativní sortiment a vedli to ty dva zubaři. A já jsem vlastně tam nastoupila, mě to začalo strašně bavit. Jezdila jsem s nima různé konference, kongresy, promítala jsem tam z diapozitivů, ještě dneska pamatuju, jak jsem dávala jeden diák za druhým. A vlastně mě ta zubařina velmi chytla, velmi rychle jsem se to naučila. Vzala jsem si skripta pro vysokoškoláky a pustila jsem se do toho. No a díky tomu jsem zjistila, že vlastně jako dentálních materiálů, samozřejmě otiskovacích hmot, amalgámů a různých takovýchhle bylo prostě na trhu hodně. Byla tam velmi vysoká konkurence už v té době, prostě dováželo to relativně hodně firem. Ale nikdo se moc nevěnoval zubním kartáčkům. A měla jsem takový nápad, že by to jako bylo zajímavý, ale vlastně ty kolegové z oboru se mi trošku smáli. A tak jsem se nakonec vlastně rozhodla, že vlastně si uděláme svoji vlastní firmu a budeme se prostě věnovat tomu prodeji jakoby ty dentální hygieny. A jeden z prvních produktů, který jsem našla vlastně v Kolíně nad Rýnem, kde je největší světová výstava stomatologie, bylo právě švýcarská značka Paro, která měla velmi zajímavý produkt a to bylo takový prostě, jako, řekněme, bylo to párátko z plastu a mělo to vlastně velvetový, sametový povrch s chloupkem, chlupatý párátko jsme to nazvali. Originální název byl brush stick.
No a měli zubní kartáčky a tak dále. A když jsem to vlastně přivezla někam na výstavu nebo na kongres nebo nějaké školení pro zubaře, tak najednou okolo našeho stolu bylo plno zubařek. My jsme ve feministickým, feminním, hodně feminním oboru. A ty zajímaly ty kartáčky a mezizubní kartáčky a bylo vidět, že prostě je o to zájem. A tak jsem vlastně jako začala hledat další značky, který bys, aby jsme to portfolio. A tady to prostě nebylo na trhu vůbec, to nikdo neprodával. Tady na trhu byla značka Coraprox, která už se dovážela, ale úplně malinko. Jako byla neznámá, byla to malá značka a pak tady byl Oral-B. Oral-B a myslím si, že možná Colgate, ale Oral-B dovážela, tady byly dvě zubní nitě, žádný mezizubní kartáčky, pár zubních kartáčků, ale a nějaká elektrika. Ale v principu ta šíře sortimentu, co je tady, to absolutně nebylo. A navíc to nebylo k sehnání, protože lékárny to moc nezajímalo, jako, takže prostě jako, kde to zubařů jen málo, kteří prodávali v ordinaci. Takže ty pacienti, když měli třeba zájem, tak prostě měli problém to získat někde. No a to byl vlastně ten náš nápad, že jsme v Praze vlastně měli kancelář, kde jsme měli i sklad, bylo to v Gorazdově ulici, kde jsme začínali a vlastně a tam jsme, protože jsme tam měli, jako bylo to vlastně na úrovni chodníku, malá kancelář se skladem a my jsme tam rovnou z té kanceláři udělali malý obchůdek. A u mě tam začalo víc a víc lidí chodit a vlastně si kupovat ty výrobky a tak vlastně vznikl i ten koncept, že bychom dělali prodejny. Pak jsme se až v roce 2001 přestěhovali do Ječné, kde je prodejna do dneška. A od 2000 a otevřeli jsme i první prodejnu na Smíchově. No. Takže tak to nějak začalo. Ale co bych jako ráda jako zdůraznila, že jsem měla taky to štěstí, že jsem začínala v 90. Že to bylo takový to window prostě pro mladý podnikavý nebo mladý lidi, kteří prostě lidi, kteří měli anglicky, chtěli podnikat. A nebylo tak těžké získat třeba zastoupení nějaký značky. Tenkrát stačilo napsat do zahraničí, napsat nějaký jednoduchý business plan, umět mluvit anglicky, jet třeba na meeting a víceméně i docela velký značky dávaly zastoupení do České republiky bez toho, že chtěli nějaký velkou historii, velký business background a tak dál. Dneska je to samozřejmě už úplně něčem jiným. A taky je potřeba říct, že tady prostě ten trh byl nenasycený. Absolutně. Takže jako těch příliv. No prostě to se říká, no, že 90. to ležely peníze na ulicích. No. Kdo byl připravený a chtěl podnikat, a to já jsem dneska vlastně ráda, že jsem nešla 5 let se někde vzdělávat, ale já jsem šla do toho biznisu v okamžiku, kdy to ještě bylo to okno otevřený a mohla jsem se tam prostě zorientovala, jsem se zrovna v The Oral Care, možná jsem taky mohla začít s oblečením nebo s něčím jiným, ale osud tomu dal, že mě byla ta osmička. To je fakt dobrý, ale to se mě líbí. Ale. A víš, co je nejzajímavější? Já jsem potom až zjistila, že jsem se vlastně narodila 20. března a to je Světový den ústního zdraví. Nekecej. Že já z 20. března vždycky slavím Světový den ústního zdraví a si říkám, to se může stát jenom mně. To je dobrý. Hele, a Profimed jako brand, asi jako nemusím být vědec na to, abych zjistil, že to je professional medicine, jako zkrátka. A to mě přijde zajímavé, že to je jako celkem obecný. Už tehdy si přemýšlela o tom, že jednou třeba ten sortiment bude rozšiřovat? Určitě. No, já jsem přemýšlela, možná jsem sněla, že by to byl možná víc sortiment jakoby pro nemocnice a tak dál, než že se budeme posouvat jako spíš víc do zdraví, doplňku zdraví, doplňku stravy a tak je to dnes. Ale už jsem si říkala, že by bylo dobré, aby to bylo taky všeobecnější, aby jsme třeba mohli prodávat, když na to řeknu, i třeba, aby jsme chtěli nějaký přístroje nebo tak a tak. Takže Profimed. Původně se ta prodejna jmenovala Péče o zuby. Profimed přišlo až 2001. Když to bylo Péče o zuby. Okay. Tak to bylo takový. Tomu říkali Péče o zuby. No, tak Profimed bylo takový. Jakoby. A měla jsi už tehdy, protože to bude pak jedna z mých otázek, a to je expanze, měla jsi už tehdy, nebo zvolila jsi ten název vlastně anglicky i pro případné, jakoby případnou pak expanzi budoucnu? To ne, to mě nenapadlo. Já jsem myslela dost na český trh a spíš jsem myslela v tom, že vlastně je dobrý jako obsadit všechny kanály, který jsou, že nejenom prodávat prostě do ordinací a do lékáren, ale vlastně i přímo jako na koncový zákazníky. A potom vlastně jsem přemýšlela o tom, že vlastně jako je dobrý prodávat kdekoliv. Takže právě i v roce, už my jsme měli v roce 99 první e-shop. Byl to tak úplně jako velmi jednoduchý e-shop, ale byl. A když jsem se dívala zpětně, jednou jsem hledala pro nějakou právě prezentaci, tak se dá podívat zpětně do historie, že jo, na Google. Takže jsem se tam vlastně dohledala prostě zpětně i první ty vizuály, je to neskutečný, no je to neskutečný, jak to bylo primitivní, ale měli jsme e-shop.
Hele, to je dobrý, to jsem se právě chtěl zeptat jako na tu cestu, jako offline, online a tak. Ale ještě, to jsem chtěl říct, jenom, že vlastně podle mě, poravně si se milím, ale podle mě málo kdo vlastně ví, nebo je to dost překvapující, že vlastně Profimi je česká značka, že fakt jakoby zní, jako kdyby to bylo prostě, kdyby byla zastoupen nějaký světový značky, ale je prostě tvoje, je to česká značka ve tvém vlastnictví. To je super. To je super, ale já jsem v začátku i zcela záměrně spíš nechávala lidi v tom, že Profimet je vlastně jakoby třeba nějaká jakoby zahraniční velká značka. No jasně, značka. Znělo to kvůli biznesu. Kvůli biznesu to znělo jasně, dobře. Ale i český konzument se totiž mezi tím strašně vyvinul. Protože jasně. V těch počátečních roku 2000 až 10 bych řekla, tak Češi spíš věřili jako zahraničním značkám jasně. než českým. A takový to jako checkmate. To je trend posledních, já nevím, 10 let? No jasně, možná ani ne. Možná ani ne. No. Ta lokálnost přichází až v poslední době. Naprosto s sebou souhlasím a já sám si pamatuju, že jako jsem pod dalším českým a všechno ze západu bylo super, takže to mě připná. Pietro Filippi, že? Česká přesně. značka. No. Jo, souhlas úplně. Hele, pojď se ještě teda vrátit tomu offline online. Takže si založila jednu pobočku, pak druhou věční a pak si jako asi jako rostla a už v roce 99 teda jde na e-shop. Mm-hmm. Jak pak to jako rostlo offline versus online? Na co jste se soustředili a jak vlastně je dneska ten podíl offline online? My jsme se hodně soustředili na retail, protože ten nám rostl skvěle. Mm. A hlavně jsme tam měli možnost tu komunikaci s tím zákazníkem a ten upsell. A hlavně ty e-shopy jako do roku, já nevím, řekněme 2010, jako upřímně byly dost primitivní. Hmm. Tam hodně věcí nešlo dělat, co jde dneska dělat, že jo, jaký prostě různý možnosti toho upsailu a tak. Byl to prostě nahážu to do košíku a prodám. Jako tam jsme se samozřejmě v té e-commerce strašně posunuli. Ale jako pořád jsme jako ten e-shop měli vedle, protože jsme vždycky měli to, že zákazníci si třeba na e-shopu na ty výrobky podívali, jako do katalogu, prohlídli si to, vytiskli si to třeba a pak přišli prostě s tím seznamem na prodejnu, protože potřebovali k tomu ještě poradit. A to je asi právě ten důvod, že my vlastně nejsme jenom čistý jako prodej, ale vlastně celá ta filozofie Profimi byla postavená na poradenství. Že lidi, když jsou u zubaře a zubař jim řekne, jak se mají o sebe starat, jak mají pečovat o zuby, tak jsou většinou v takovém stresu, protože jsou u doktora, jsou na křesle, už se těší, až budou pryč, že si pamatují polovinu. Jo, a potom vlastně jako říkají, a vlastně co, a jak to vlastně, jak se to jmenovalo, co mi to říkal, takže většinou to stejně skončí tak, že ty uvědomělí dorazili k nám do prodejny a ještě si to chtěli všechno znova vysvětlit, poradit a třeba i se na to šahnout, na zubní kartáček, na mezizubní kartáček, prostě jak to vypadá. A tím pádem vlastně u nás ten e-shop vlastně byl dlouhou dobu vlastně katalogem. Samozřejmě v okamžiku, když už ten výrobek znali, repetitivní nákup, tak se kupovali v e-shopu, ale stejně přišli většinou i do té prodejny se třeba ještě poradit ohledně něčeho. A takže vlastně původní jakoby velká větší částí naší investice byla do budování prostě povědomí našich značek u zubařů, u dentálních hygienistek, investice do rozvoje toho retailu, aby jsme byli prostě ve všech větších významnějších obchodních centrech. A vlastně do rozvoje e-shopu u nás začal, řekněme, až tak, jako bych řekla, roce 2015, když jsme začali jako už vnímat, že prostě ta e-commerce začíná být velmi silná a že by nám mohl ujet vlak. Mimochodem, že jo, my insideri víme, že mluvíš přesně o ROPO efektu Research Online Purchase Offline a to je jako fenomenální efekt, který má, jako pokud já vím, až třeba třetinu tržeb a roste to, bude třetinu tržeb v offlineu, tvoří ROPO efekt, neboli že si to prostě online třetin... Je to 40. 40, máte změřený, zeptáte se. Nezeptáme, to ukážem doměřit to celé. Jako. OK. No, tak to je hodně. Že máme různý takové akce a tohleto a vidíme, že lidi s tím dorazí do prodejny, takže a tam už dokážeme my změřit právě, při to prodavačky vlastně naše poradkyně zadávají do systému, tak si fakt doměříme, jako kolik lidí přišlo na základě třeba tady tyhleto promo. Hele, a ty prodavačky teda, vy si školíte sami nebo? Školí nám je zubní lékaři. Okay. Máme odborníky v týmu, máme dentální hygienistky, zubní lékaři, děláme jim pravidelné školení a samozřejmě školíme i sami a dost na to dohlížíme, aby opravdu jako měli ty znalosti a i pravidelně prostě i teďka jsme zavedli, že teda i děláme takový jakoby hodnocení na základě znalostí, takže děláme i testy. Okay.
No, jako to dává smysl, že jo, jste na tom založený. Dobře, takže jste rostli, soustředili jste se na retail od roku 2015 i online a zároveň jako distribuci směrem k jako ordinacím a tak dále. A řetězce. No a řetězce přišli, tak řekněme, dodávali jsme dřív jako do lékárenských velkou obodu, do lékáren, ale tak okolo roku 2010 bych řekla, 11-12, jsme vstoupili právě třeba do drogerie DM, do Rossmannu a do těch dalších a dneska vlastně pokrýváme celý trh. A máte teda výhradní zastoupení mnoha značek, například TP, přesně tak, anebo třeba Swissdent, anebo Waterpik, třeba ústní sprchy, gum produkty. A tyhle ty výrobky vlastně část jich prodáváme v lékárnách, pokud jsou velmi profesionální, a pak takový ty maturovaný, který prostě opravdu už má jako, já nevím, ten brand name je už známý třeba 50% plus, tak ty prodáváme i v řetězcích, což je například právě tepe zubní kartáčky a mezizubní, který za těch 20 let tady prostě už jako si obsadili velkou část trhu a lidi je znají a už je prostě chtějí mít v součástí běžného denního nákupu, když se jdou koupit chleba a mlíko, tak se tam přehodí ty mezizubní kartáčky právě třeba od TP. Jo, jo. Hele, jak to vlastně funguje, ta exkluzivita? To máš jako nějakou dobu omezenou nebo máme dlouhodobý smlouvy. Máme dlouhodobý smlouvy, ale vždycky to tak bývá, že po 3 až 5 letech prostě se prostě napíše business plán na dalších jako 5 let, tak vidíme ty růsty a tak dál. A pak prodlužuje se vlastně ta smlouva. No. Jako většinou je to tak 5 let. OK, tak nám řekni, jaký máte dneska čísla. A fakt mě zajímá, jako kolik teda vám vlastně dneska dělá online, offline, byť tam samozřejmě ten překryv toho ROPO efektu a kolik vám dělají ty řetězce, a kolik vám dělají ty ordinace a tak. No tak v principu jako dneska jako celá skupina už máme 500 000 000 obrat. Hezky. No. A z toho bych řekla, že naše prodejny jsou řekněme okolo 30%. Offline nám potom... Jako kolik máte prodejen? Dneska máme 24. Hezky. Potom vlastně jako je tam velká část toho e-commerce, která vlastně řekněme mezi těma jakoby 10-15% už to tak je. A pak máme vlastně lékárenské velkou obchody, které dodávají do lékáren a ty řetězce a zubní ordinace, která jako samozřejmě zubní ordinace řekněme to okolo 5-7%, takže jako v tom řekněme v těch řetězcích, lékárnách a v řetězcích jsme jako řetězci jako drogerijních a tak dál, jsme v 40% už no. Hezký. Co vlastně aktuální vývoj, krize a tak dál, není tajemstvím, že e-commerce poslední dobou jako není úplně dobrý kondici, furt jako teda klesá, nicméně jsem slyšel, že vám se daří furt dobře i teďka, vy? Mm-hmm. Jo, my rosteme v e-commerce, a samozřejmě za cenu taky nějakých investic, to neříkám, že ne, ale v e-commerce rosteme a myslím si, že to je díky tomu, že vlastně díky covidu se hodně lidí prostě poznalo, že to zdraví je asi to nejdůležitější, co mají. Že si taky trošku přestavili hodnoty a že je pochopili, že když nebudou zdraví, tady taky nemusí být. A že to bylo někdy velmi rychlý za covidu. Takže vlastně lidi, i když řekněme šetří, protože je inflace a tak dále, nekoupí si třeba další ledničku nebo novou televizi, tak rozhodně nepřestali šetřit jako na svém zdraví. A za druhý to samozřejmě není tak vysoká investice, jako když si kupuju nový kabát nebo nový boty, takže vlastně v našem segmentu. Ale je pravda i, že v roce 2008, když byla řekněme taková první větší krize celosvětová, 2008-2010, tak ani v té době my jsme jako neměli problém. My jsme taky prokázali. Ale tehdy online neměl problém, to si pamatuju, že tehdy měl problém jako offline retail, ale online tehdy neměl problém, paradoxně, že jo? Protože tehdy ještě fungovalo to, že online to bylo všechno hodně levnější, že vlastně krize byla tehdy jako vlastně booster pro e-commerce. Je pravda, no. Ale my jsme dostali v retailu, takže my jsme prostě jako měli jako celá firma dobrý čísla. A co já spíš dneska jako vidím, že lidi opravdu hledají tu přidanou hodnotu a chtějí se opravdu jako hodně o tom výrobku informovat a jsou mnohem jako hloubavější nad tím, co si opravdu kupují. No.
Hele, a vy jste teda, že já už jsem to zmínil, že jste jako rozšiřovali sortiment, dneska to není jenom o zubní hygieně, ale o longevity, což je jako jedno z témat, na který se těším. A co vlastně dneska prodáváte všechno? No, tak my jsme jako začali rozšiřovat tu naši, ten náš sortiment už před 10 lety, kdy jsme přidali některé kosmetické značky, profesionální značky, které jsme prostě považovali za, že tady chyběla díra na trhu. Jsme třeba, no nevím, jestli to všichni pamatují, ale jsme dovezli někdy v roce 2010 značku Kores, což byla jedna z prvních takových přírodních kosmetik, která opravdu jako říkala na rovinu, jako co obsahuje, jaký jsou tam prostě látky, a byla to taková jakoby jedna z nejvíce rostoucích značek v Evropě a expandovali do Ameriky. Mezi tím samozřejmě vzniklo plno dalších přírodních značek a tak dále, takže jsme to zase po 10 letech opustili, protože jsme viděli, že nemá smysl si konkurovat s L'Orealem. Ale pak jsme zařadili našeho sortimentu třeba profesionální nástroje na péči, vlastně manikuru, pedikuru a tak dále. Vízermensky jsme měli takové jakoby drobné vychytávky jako k tomu našemu zubnímu sortimentu. No a vlastně první velká změna vlastně přišla taková v roce 2017-18, kdy nás oslovila vlastně americká značka Frida, jestli bychom neměli zájem prostě prodávat sortiment prostě pomůcky, zdravotní pomůcky pro miminka, malé děti a i pro rodiče. Jsme se na to dívali, vlastně jsme si říkali, že k nám ta rodina chodí nakupovat, že vlastně už od miminka tam řešíme ty první zoubky a tak dále, že ty maminky, když spečují zuby, tak je to taky důležitý. Takže jsme zařadili do našeho sortimentu Fridu, která nám výborně jako se ujala na českém trhu a vlastně postupně nám se velmi rozběhla i ta péče o porod. Máme ty porodní sady, které se skvěle prodávají. Ty maminka opravdu odchází do porodnice, je vybavená na to, aby to zvládla, aby se na to vzpomínala jenom v dobrém, aby to prostě nebolelo a rychle se hojila. A vlastně potom přišlo někdy v době covidu nás oslovila rakouská značka Dr. Bem, což je jednička na rakouském trhu ve fitoterapii, že hledají v Čechách distributora. Já jsem se docela divila, proč nás, když to nemáme žádnou vlastně jakoby zkušenost, ale na druhou stranu oni říkali, že umíme prodávat prostě medical věci, že jsme v tom biznesu a že hledají někoho, kdo není jenom box mover, ale umí dělat marketing. Což jako většinou i bývá, že ty značky jako si vezmou, nebo ty firmy si vezmou nějakou značku do zastoupení, ale neumí prodat těm lidem, neumí udělat to jméno, neumí vybudovat ten brand, ono to je nějaká práce. A my jsme to jako na to dlouho se dívali, ale mně se to jako líbilo, protože jako de facto patří to do našeho takového směru toho zdraví. A když už lidi pečují o zuby, tak proč by nemohli třeba si u nás kupovat i další doplňky stravy, aby byly celkově zdraví. Takže jsme nakonec jako nedělali výběrový řízení, takže jsme ho nakonec naštěstí vyhráli a uvedli jsme tu značku na trh a taky se jí docela, musím říct, daří a hlavně mě baví i to magnézium, který tam je, protože je skvělý. A my, co sportujeme, víme, že ho potřebujeme, ale nejen na sport, ale i na únavu a na podporu psychické činnosti a tak dál. No a pak už nebylo daleko k tomu, že jsme se vlastně rozhlédli po trhu a našli jsme i přípravky na longevity, což si hodně lidí plete s tím, že je to vlastně o tom, že budeme žít do 200 let, ale není to o tom, je to o tom, že budeme mít kvalitní, dobrý, aktivní zástáří a budeme sportovat prostě ještě dlouho a budeme prostě fit. Mám to jako téma, ale dostaneme se k tomu, no. Za chvilku. Prosím tě, takže třeba ta zubní hygiena vám dneska dělá z toho koláče jakoby kolik? Pořád ještě dělá hodně, to je řekněme 70%, ale jako už to není z toho. Ale prostě škálujete jako růstem v další kategorii. A ještě mi řekni, prosím tě, vy jste v Čechách jenom, nebo jste v Čechách, na Slovensku. Okay. A Slovensku jsme asi od roku 2005, pokud si pamatuji. Potom jsme vlastně v Maďarsku a v Polsku. Polsko bylo jako poslední, když jsme. OK, jak se vám daří v Polsku? To je taková Polsku. Země, kohokoliv se ptám, tak mu stávají chlupy s děšením. Český trh. To já chápu. Chápu i proč. My jsme začali ve Varšavě a to bych asi nikomu nedoporučovala, protože Varšava je prostě velmi specifická. A je tam velmi těžký najít jako dobrý kvalitní lidi. A ta expanze je vždycky o tom, že prostě máte ty kvalitní lidi. Můžete dělat cokoliv, ale pokud nemáte ten tým, tak.
Takže jsme se trošku trápili ve Varšavě. Jo, promiň, jenom souhlasím, no. Že jsem tady se bavil o tom s Vítkem Mendlerem, který řešil MOL v Polsku a říkal, že ten lokální country manager, že 4 vyhodili a pátý až zafungoval. Tak bude asi to tak, asi tak to standard. Číslo bude standard. Mm. Jako, jo. A protože není dobrý country manager, tak už jako, tak vždycky to jde od hlavy, že? No jasně. No, takže jsme se trošku trápili ve Varšavě, ale pořád jako nám obraty rostly a rostl nám nějaký share na trhu. No a potom nám už tak trošku jako řekněme ruply nervy a řekli jsme, že prostě už do Varšavy fakt jezdit nebudeme, že nás to nebaví a prostě jsme celou firmu vzali a přestěhovali jsme ji do Katovic, což bylo asi to nejlepší, co jsme mohli jako udělat, protože Katovice jsou kousek autem, je to blízko Ostravy. Lidi v Katovicích nejsou prostě takový ty spoilt varšaváci. Oni chtějí něco buď budovat, chtějí něco dělat, chtějí prostě jako ukázat naopak té Varšavě a celému prostě Polsku. To Slezsko je tam právě výborný. Jsou, řekněme, trošku i mixlí s tou Ostravou, že prostě i ty Čechy nás mají podle mě radši, takže radši pracují pro nás Katováci než Varšaváci. Ty si myslí, že jsou možná lepší než celý Česko. Ale jsme tam našli velmi dobrý mladý tým, který jsou fakt zapálený lidi a neřešíme tam nějaký přesčasy anebo ne a tak. A vlastně od té doby to funguje skvěle. Takže my jako v Polsku velmi rosteme, ale jako strašně rosteme. Jsme to najednou prostě z těch Katovic to úplně vystřelilo. Okay. Ale Varšavě... Jako online, offline nebo? Všechno. Všechno tam jedete? No. Kopie Česka? No. OK. No. A vlastně tam je tam prostě fakt mladý tým. A co mě strašně překvapilo, že vlastně Poláci mají mnohem lepší jazykové vybavení než Češi. Tam i ty mladí lidi, i třeba skladníci, mluví velmi dobře anglicky. Já tomu vůbec nerozumím. Ale tady v Čechách, když porovnám prostě jako i často kolikrát úroveň angličtiny manažerů, tak se na sebe jako tak díváme s naším COO, říkáme si, no to snad není možný, jako mají 20 let možnosti se jako učit tu angličtinu, můžou cestovat. A prostě oni mi tady koktají. To jako chápu lidi z 90. My z 90. mluvíme mnohem líp než lidi, kteří mají všechny možnosti. Hele, souhlas, no, to je jako souhlas. Já jsem z toho taky strašně jako zklamaný, vždycky, když poznám, že prostě mladí lidi, jako fakt mladí lidi, prostě kolem 20, neumějí pletnout anglicky, jak je to víš, co chci říct? Možný. Teď prostě jsme malá země, teď musí vědět, že prostě to je jako must have, jo. Samozřejmě částečně si myslím, že to je i chyba jako toho dabingu českého, který teda má samozřejmě skvělou tradici, ale kurňa, proč jako ty země, přesně Polsko, Slovensko, celá Skandinávie, Nordics, všichni jako naučili ty svoje lidi mluvit anglicky prostě tím, že nedělají dabing. Tak jednoduchý to je prostě. No, takže jako my tam máme mladý tým, který mluví líp našim manažeři na úrovni skladníka někdy. To je vtipný, no. A BTV Katovice, já když jsem ještě dělal v kase, tak my jsme taky expandovali do Polska, taky jsme byli v Katovici, takže a já jsem měl starosti mimo jiné polský operations, takže jsem taky jezdil do Katovic a musím teda podpořit tě jako v charakteristice toho města. Taky jsme tam měli hrozně fajn tým, mladý, šikovný tým s velkým elánem a drivem. Takže jo, asi to fakt bude, jako jak říkáš, ty Katovice. Je to geopolitická věc, bych řekla, Polsko, jako prostě, takže my jsme velmi, jako máme skvělý nadšený tým a prostě, a jako, co nám tam vždycky kreslí, že chtějí udělat v plánu, jak já si říkám, by byla trošku víc při zemi, ale jako tak zase na druhé straně je to super, když se dávají nad sebe takový bič, takže musím říct, že Polsko dobrý. Slovensko, no, tak to je takový sou-sou, co si budeme povídat. Teďka Slováci sami neví, co za sebou a uvidíme, jak dopadnou volby. Nevím, to je spíš smutná historie, bych řekl, Slovensko. A Maďarsko, no, tak to je taková, jako, to je Mars, no, to je takový stát sám o sobě, ale my tam fungujeme v Maďarsku a už jsme tam historicky, tak prostě jsme si říkali, že tam prostě už zůstaneme, no, ale jako není to, že by měme nějaký, jako, highlight. Takže ten koláč, kolik vám dělá Česko-Slovensko a tak? No, Česko-Slovensko je samozřejmě, jako, na 60%. Okay, jo. Hele, to je dobrý. Ale Poláci jako teda dotahujou. Jo, to, že se musí říct, jakože, a to chci říct teda, jako když jsme tady u toho, že jsme se ještě před 10 lety dívali jako na Poláky, jako na takový, jako nevím, bych to řekla, že my Češi a tamhle v Polsku, tam jsou ještě daleko za námi, ale oni nás strašně předběhli. Je to tak. A to bychom si jako měli uvědomit, že ty Poláci jedou, jako.
Jedou, no. Že tam postavili ty dálnice a jedou. Jo. Hmm. Tady se dálnice jedna staví 30 let a Poláci to zvládli za pár let. No, je to tak, no. Jako můžeme koukat skrz prsty na úroveň, nebo klesající úroveň jejich demokracie. Víme to, ano. Evropská unie to kouká skrz prsty, že jo, Jourová proti tomu bojuje a je tam jako fight, ale jako co se týče jako ty ekonomiky, tak prostě jedou, no, že jo, mají skvělý finanční systém, mají skvělou burzu, která funguje, mají zákony, které vlastně nutějí místní důchodové fondy investovat u nich, jo, a jako takže takový jako enablers té ekonomiky od finančního systému prostě přes infrastrukturu a tak dál, jako fakt do nich investují, budujou, no a hle, ono to má výsledky, že jo. Většina startupů v Polsku je prostě stavěná už s tím, že půjdu za 2-3 roky na tu jejich burzu. Oni už a ten kapitál pak zůstává u nich, no, že jo? No. U nás kolik kapitálu ti zůstane? Jako nezůstane nic, že jo? Takže jako tam to tak prostě je. Takže je to takový vykřičník pro nás, aby jsme tady sebou hodili. Jo, máš pravdu. Hele, musíme se posunout, ale ještě jsem se chtěl zeptat... Takhle, no, ještě jsem se chtěl zeptat na fuck-upy, protože to je samozřejmě oblíbený téma, že jo? To každý rád, každý Čech rád slyší jako problémy fuck-upy. Tak jestli ti něco napadne, co by si tady zvětšnila, ať se z toho ostatní můžou poučit. A to jsme možná asi právě řekli to Polsko, jako to byl jako docela drahý fuck-up, že jsme vlastně jako šli do toho hlavního města nebyli jsme, řekněme, dost rychle, jsme se nezorientovali a neřekli jsme si, že tohle to není to správné místo a furt jsme tak jako na sílu zkoušeli prostě uspět přes tu Varšavu. Jak dlouho ti to trvalo? No, tak to asi 5 let určitě. 5 let, jo? 5 let a to prostě to už jsme neměli dělat. Jako prostě jsme viděli, že tam máme problém najít lidi a že prostě v té Varšavě to jde strašně všechno pomalu a všechno je problém a tohle. Tak jsme měli prostě, buď jsme měli úplně zabalit, anebo prostě jako už hledat rychle nějakou jinou alternativu. A podívat se prostě na mapu a říct si, ale tak musíme být hlavně blízko, aby jsme ráno sedli do auta, když něco bude, tak poledne tam byli a dali to do latě. Kolítat do Varšavy, to byl fakt nesmysl. Takže to je takový jakoby luxusní fuck up, který jsme si udělali. Kolik jste tam zahučili dohromady, máš to spočtený? No, to určitě 20 nebo 30, no, bude to spíš 30 milionů. Škoda jich, no. No, vlastně. Škoda jich, ale na druhé straně, tak my je vyděláme, ale Mohli jsme si to ušetřit. Takže to je takový. A potom samozřejmě jsme i jako fuck upy, no, tak jsme i občas otevřeli třeba prodejnu na špatném místě, takže jsme ji zavírali. To prostě se člověk asi časem musí naučit. Tak mít ten feeling prostě... Je to o feelingu nebo o datech? No... Když se otvírá obchodní centrum, tak vždycky slibujou hory doly. Jasně. A nevíš, no, vlastně, jak byl úspěšný. No. A je to i o tom marketingu obchodního centra. Já jsem se naučila, že vlastně je dobrý, jako určitě velmi dobře umí obchodní centra dělat prostě Němci. A oni to vlastně i staví, ty obchodní centra, s tím, že prostě budou spravovat 30 let, a ne, že třeba postaví a za 5 let prodají dalšímu fondu, takže nejdřív je prostě vyhypujou a pak je co nejrychleji prodají. Jo. A tak. Je tam docela i tak divočina, ale ona se mezi tím ty obchodní centra v Čechách skonzolidovaly a vlastně ty velký to skoupily. Takže spíš jako jsme se naučili, že prostě nejít s nějakým malým developerem do nějakého obchodního centra, jít prostě s těmi velkými, který to má jako dlouhodobou strategii a ne jako krátkou dobu. Takže to jsou takovýhle věci. A vzpomínej si nějaký mall, který nefungoval, nějaký centrum, který... No tak my jsme třeba, který jsme se trápili, no třeba v Ostravě. V Ostravě jsme byli v IKEA v Avionu, což fungovalo dobře. A potom vlastně se stavilo prostě Futurum, dneska se tomu říká Fukushima, furt tomu Ostraváci do dneška jako přezdívají Fukushima. A to centrum prostě se postavilo tak jako na sílu, na tvrdo uprostřed Ostravy. Ostraváci ho nikdy nepřijali. Je příšerně předimenzovaný, obrovský a prostě nefunguje. Nefunguje moc dobře. Pojď možná kusek blíž toho mikrofonu. Nefunguje moc dobře, takže tam jsme se třeba naučili, že sice plány byly nádherný, až skoro megalomanský, ale výsledek skutek utek. No. A poslední otázka k Profimeru a pak půjdem dál. Co vlastně profitabilita? Jaká je maržovost? Je to docela, tam je asi docela slušná maržovost toho vašeho těch exkluzivních zastoupení, že jo?
To asi bez toho bychom, takhle, spíš je to naše filozofie, že nejdeme do značek, které nemají dobrou maržovost, protože pak nejsou peníze na marketing. Jasně. A jako jak těžko můžete budovat značku, aby prostě měla nějakou, řeknu, nějaký zásah a nějaký brand awareness bez toho, že prostě na začátku nejdou vysoké investice do marketingu. Takže řekněme upřímně, že my nejdeme do značek, kde je pod marže po 40%, to vůbec nemá smyslu. To máme spočítaný. To se budeme prostě plácat v malých prodejích a nic z toho nevybudujeme. OK. Takže na konci zbyde kolik na profitabilitě? No, na profitabilitě zbývá jako úplně jako 5-10%. OK. Tak to je hezký, z té půl miliardy. Šikovná seš. Tak, pojďme dál. Já vím, že jsme business podcast, nicméně jsem si říkal, když máš to know-how, že bychom tady prošli pár jako typů ohledně právě té zubní hygieny, protože to řešíme všichni, že jo. Mimochodem, máš fakt pěkný zuby, děláš reklamu na vlastní business. To by asi nešlo. No počkej, nešlo. Jak se jmenuje ten kokot s prominutím, šéf té stomatologické komory, který se ukázal za covidu jako blázen. Je pan doktor Šmucler. Ano, Šmucler. Šmucler jako sorry, ale Šmucler má fakt hnusný zuby, ne? Šmucler má velmi, velmi takovou anomálii, který si lidi vlastně neuvědomují, když, protože nejsou zubaři, jemu chybí jedna jednička. Aha. Proto má vlastně úplně ty zuby tak jako posunutý. No, tak jako chybějící jednička, tak to by byla obrovský ortodontický a možná i chirurgický zásah, protože tam není místo na tu druhou jedničku a tam chybí jeden zub vepředu, takže vlastně to tak působí jako velmi zvláštně, no. Ale to vlastně myslím, že to je asi jediný člověk, kterýho jsem viděla, že nemá jedničku. Takže spíš prostě má v dobrém stavu akorát chybějící jednička, tak s tím už to moc nevím. Tak to nevypadá vůbec dobře, no. OK, dobrý, no. No, tak... Zubní hygiena, hele, tak čištění, jo. První věc, kterou se tě zeptám. Já jsem spousta lidí si čistí zuby po jídle, po snídani a tak. Jsem někde slyšel, že to je blbost, že naopak po tom jídle, jak máš to kyselo, sladko, tak musíš minimálně půl hodiny počkat, aby jsi to jako nerozdrásala sklovinu. Je to pravda? Nebo jak no, tak hlavně ty kyseliny prostě mikrozměkčí tu sklovinu a potom, jestli člověk vezme třeba nějakou hezkou bělící pastu nebo abrazivnější a kartáček a přetlačí, tak opravdu si může jako tak jako odbrousit prostě ten vrchní vrstvu té skloviny, takže se všeobecně, protože potřebujeme chránit a těžko budeme vysvětlovat, po jakým jídle a po jakým jídle, jo, nebo ne. Se říká, že po jídle si prostě jako nečistit ty zuby a po kyselém teda obzvlášť. A že je prostě dobré počkat, anebo třeba i neutralizovat právě buď mlíkem, který je zásaditý, nebo sýrem, proto ty Francouzi. Aha. Francouzi chytře, a ne, aniž to možná věděli, ale třeba to vysledovali, tak vlastně končí vlastně tu večeři právě sýrem. Aha, to jsem nevěděl, to je dobrý. Tak třeba snízku sýra, ale v principu je lepší prostě počkat, tak řekněme, mám půl hodiny, kdy ty sliny zase, které nám omývají neustále zubní sklovinu, tak vlastně domineralizují tu zubní sklovinu, zpevní a pak můžeme čistit zuby. OK, dobrý, takže to dělám dobře, to je dobrá zpráva. Další věc, slyšel jsem někde, že vlastně jako čeho moc škodí, to znamená i častý čištění škodí, že prostě nejlepší bez praktice dvakrát denně, tečka. To bych vůbec jako... Neřekla bys. Ne, protože já nevím, proč by mělo častý čištění škodit, pokud jako člověk má lehkou ruku, netlačí příliš a nepoužívá příliš abrazivní pastu. A naopak, jako pokud má pocit, že si chce vyčistit zuby po obědě, nebo když si nějaký aromatický jídlo, tak si čistí zuby třeba 4x denně, 5x. To spíš jako, když někdo příliš jakoby až moc, až čistí, jako řekněme silou, protože má pocit, že musí tlačit na ten kartáček, tak to potom ano, ale pokud kartáček drží jako propisku, to je docela dobrý trik, že si člověk vezme do ruky kartáček a chytne ho jako propisku, jenom prsty, nikoli v celou dlaní, tak tam nemá, tak má prýmá cit jako při psaní a nemá tu sílu na to tlačit, takže tak. Takže propiskou celé může čistit 10x. OK. Co elektrický kartáček? Já teda používám Curaprox, nebo jak se to jmenuje? Aha, elektrický. Ne, právě normální. Že normální. A vlastně jsem to zkoušel, vůbec mi to nevyhovovalo. A zároveň nikdo na to nedá dopustit. Tak co myslíš ty? To je případ od případu. Jako jsou lidi, kteří prostě je to pro ně moc agresivní a vlastně jim to nepříjemný, že jim drnčí ty zuby.
A jsou lidi, kteří naopak jako rádi vymění ten, spíš dneska teda sonický kartáček se říká, než elektrický, než ten klasický nebo rotační, oscilační, nebo oscilační jenom kartáčky, protože samozřejmě nikdo neudělá s rukou 30 000 pohybů za minutu, to opravdu ne, takže má lepší čistící schopnost, to si můžeme říct na rovinu. A takže mají lepší pocit vyčištěných zubů. No je to opravdu individuální, ale se zubním normálním manuálním kartáčkem si taky perfektně dokážeme vyčistit zuby, ale chce to důslednost, nevynechat žádný zub a tak. Zase u těch elektrických nebo řekněme kartáčků hrozí to, že když lidi víc přitlačí, tak si opravdu můžou jako trošičku jakoby začnou ustupovat dásně, jestli tak jakoby ošmirglují ty dásně, vznikají citlivý krčky, že se musí dávat velký pozor na ten tlak a dneska ty moderní kartáčky, hodně z nich mají teda i jakoby indikátor tlaku, že buď zablikají, okay, nebo krátce jakoby přeruší čištění anebo změní frekvenci, aby vlastně ten člověk poznal, že akorát tlačí. To je jako mimochodem, to se jako strašně změnilo prostě za poslední pár let. Já si pamatuju, když jsem byl dítě, tak samozřejmě mezi zubní prostory to jako vůbec, ale pamatuju si i, že jsem prostě skupoval jako takový ty tvrdý kartáčky, dneska, že používám ultra extra soft, nebo jak se to jmenuje, tehdy prostě jsem si říkal, to přece musí být co nejtvrdší a ty bláha, to se tak strašně jako změnilo za tu poslední dobu. Ono se to pořád mění. Ono vlastně jako nejdřív byl bylo to extrému do extrému. Nejdřív byly ty tvrdý kartáčky, to lidi prostě jako měli pocit, že tím dobře vyčistí. A pak přišli právě jako protiváha tomu ultraměkký, kdy zubaři říkali, hele, čistěte si těma nejměkčíma, ať si ty zuby nepoškodíme. Ale dneska už zase se to posunulo do toho, že ne ultraměkký, ale měkký kartáčky, nebo i středně měkký kartáčky, že ty ultraměkký zase čistí méně, jsou prostě moc měkký. Jako když člověk jako si potřebuje čistit boty a vezme si úplně nejměkčí kartáč, tak nevyčistí tu pořádně tu špínu z těch bot. Takže ultraměkký má ano, ale mělo by to víc než 2 minuty. Okay. To nevím, jestli si čistíš třeba 5 minut. Já mám takový trik, že já si čistím zuby většinou ve sprše a ve sprše jsem dlouho. Tak potom jo, ale to třeba opravdu to čištění prodloužit a jinak by to mělo být spíš jako měkký ten kartáček, nezbytečně měkký. OK, co bělení? No, tak to je samozřejmě to je taky taková kontroverzní věc, nebo kontroverzní. Ona to bývávala dříve, protože jako zase byly hodně abrazivní bělící pasty, byly produkty s vysokým obsahem prostě toho peroxidu, který zase mikrozměkčoval tu zubní sklovinu. Ale dneska se vlastně to bělení dělí na dvě věci. Prostě buď je to rychlý a bezpečný zubní ordinaci, kde prostě se udělá bělící gel, posvítí se lampou, prostě za půl až hodinu prostě jsou ty zuby vybělený, pak můžou být někdy třeba trošku citlivější a pak se už jenom udržují kvalitními bělícími pastami ta získaná bělost. A nebo jsou právě dlouhodobí, kdy se používají prostě bělící pasty, které jsou nízkoabrazivní, mají velmi nízkou hodnotu peroxidu, anebo obsahují enzymy a tak dál. A nebo potom jsou takový ty bělící pásky, nebo různý bělící gely, který si člověk dá do nosiče a dá si to do úst, a jsou i s LED světlem, aby vlastně ta energie už urychlila vlastně ten chemický proces. A dneska jsou i s látkami, které jsou bez obsahu peroxidu a relativně bezpečně to bělí, takže tam se ten výzkum a víceméně ta technologie hodně posunuly dopředu taky a to, co bylo před 20 lety, řekněme, tak jako lehce na hraně, tak dneska už je to velmi bezpečný, takže Jo, určitě, ale člověk si musí uvědomit, že když vybělí zuby, že to není navždy, protože to strašně závisí na té dietě a když má někdo rád červený víno, tak to zase jako je velmi rychle dobarvuje. A stejně tak je to s kávou, že jo, ale taky třeba v kari nebo borůvky. No, je to prostě never ending story. Hele no, já teda mám, já mám tak ty nosiče a peroxid, jako a občas si to dám přes noc, ale musím říct, že to je teda tak jako nepříjemný přes tu noc. A vždycky se mi o tom jako, když to mám, tak se mi o tom jako zdá prostě. musím říct, že to mám, ale moc často to teda neaplikuju. No, jsou hodinový bělící kůry s nosičem, svítící, třeba jak máme Smile Pen švýcarský. A funguje to teda? Funguje to, no. Okay, tak já si změním produkt, kouknu na Profimet. Když tam přidá to světlo. A to prodáváte tohle? To prodáváme, no. Když tam přidá to světlo, tak samozřejmě akceleruje ten chemický proces. Okay. Dobro.
No a ještě mi řekni, co fazetky, poslední dentální téma. Mně přijde, že to jako každý druhý Američan má fazetky. Asi ne každý druhý, protože v Americe ta dentální péče je relativně drahá. Samozřejmě 100% lidi platí, ale řekněme, když na to ty Američani mají, tak a chtějí prostě jakoby bílý, krásný zuby, tak tam vlastně ty fazety, takový ty, řekněme, ta technologie těch fazet vznikla. Musíte si to představit jako úplně jako ultratenkou, jako čočky na oči, ale z porcelánu. Prostě ultratenký, prostě porcelánová, řekněme, plocha, jako nalepovací nehe, kdybych to nazvala, která se dá na zuby. Ale je potřeba si říct, že to je nevratný proces, že se musí prostě zbrousit ta zubní sklovina, aby se to před tím nalepením, a že prostě už to nikdy nebude, jako to bývávalo. Takže prostě, když někdo se rozhodne pro porcelánové fazety, tak je to navždy. A určitě to není dobrý u lidí, kteří skřípou zuby, protože to může hrozit, že to popraská a tak dál. Takže jsou tam i nějaké kontraindikace. Musí se tomu moc víc čistit, jo, protože tam vždycky ten hrana taková toho přechodu, ty konce té fazety budásně, kde se může zadržovat plak. Že to mají nějaké svoje pro a proti, a hlavně je důležitý jako si najít opravdu zubaře, který má skvělýho zubního technika, aby ty fazety nebyly všechny stejný. Tomu i zubaři říkají, že to je taková jakoby záchodová keramika, protože je to všechno celý bílý jako záchod. A vlastně to není přirozený a nevypadá to jako nakonec dobře, a každý na první pohled pozná, že ten člověk si ty zuby nechal udělat. Třeba Donald Trump nebo Biden. No, ale že vlastně ten, jako v té moderní stomatologii ten trend je, že tam udělají i trošku jako žlučí u těch krčků, jenom malinko, ale by to fakt bylo přirozený. Jsou potom jako krásný bílý zuby, který jako člověk řekne, jsou to jeho, nejsou to jeho, nebo ani ho to nenapadne. Ale nejhorší, když je to prostě úplně super bílý jako záchod od zhora dolů. Imperfekce tam mít prostě nějaký. No, musí být imperfekce. Dobro, Sašo, pojďme na longevity, neboli anti-aging, což je samozřejmě trend poslední doby. Pojďme ho možná dřív vysvětlit, ty už to trošku zmínila, že to není o tom se dožít 200 let, ale je to o tom si stáří, mít aktivní stáří. Užít si ho, ať už fyzicky nebo psychicky. Oboje, právě že oboje, ale ono to je spropojený, že jo, to psychický s tím fyzickým. A je to o tom, aby, že prostě, samozřejmě budeme stárnout, ale to stárnutí lze velmi jako významně zpomalovat a vlastně a udržovat se prostě jako fit. A vlastně je to spojený s celým naším životním stylem. Není to jenom jedna věc, když si vezmete pilulku, ale je to samozřejmě o tom, že teda určitě je důležitý sport. Určitě. Já tady mám 4S, jo. Sport, strava, stres, spánek. ale právě, a to jsou takový no-brainers, já myslím, že dneska... Chybí tam chlad. Chlad, jasně, OK. Chybí tam chlad, protože je potřeba se jako tak to naši imunitu tak studeno, challengeovat. 5S. Challengeovat, 5S. No. Challengeovat naši imunitu a nepřehřívat se. To znamená opravdu oblíkat se méně, ideálně se sprchovat tou studenou vodou, aby prostě ráno se to tělo nastartovalo, aby dostal nějaký challenge z té super studené vody. A vlastně podporovat to sportem, ale taky k tomu sportu ještě jaký druhý sportu. Protože my se tím sportem dokážeme taky někdy zhuntovat, když to děláme až příliš. Než jsme zapli nahrávání, tak jsme to řešili. Já jsem byl ráno běhat, ale ty jsi byla na, jak tomu říkáš, speedwalking nebo? Powerwalking. Powerwalking, no. Powerwalking, tak jsme to tady řešili. Já jsem říkal, Sašo, neříkej to, řekni to, až budem on record. A tak se je plno lidí, kteří prostě běhají prostě hodně, víc než 10 kilometrů třeba denně, a pak se ještě dávají do toho různý maratony a pak se začnou stěžovat na ty achilovky a na vazy v kloubech a tak dál a prostě a mají i úrazy, že jo. A to je zbytečný, jako my jsme nebyli někdy antilopy a nebudeme antilopy, jako je dobrý prostě jako běhat, ale rozumně prostě do těch 5 kilometrů, nepřetěžovat ten náš organismus, ale dneska vlastně je velký trend powerwalking a to je prostě jako, že to je de facto jako zrychlená chůze, velmi rychlá chůze, ale bez hůlek? Bez hůlek.
Bez hula. Ale jako rukama. Kdo jako... chce, nebo si někdo může dát závaží na ruce, nebo si vzít do rukou závaží. To je možná lepší než ty hulky. Ty hulky trošku připomínají důchodce. Jako, já jako dobře, ale prostě myslím si, že závaží. A to existují, závaží je dobrý. Nebo existují náramky, které jsou jako se závažím. Jo. A je to třeba některé jsou docela takový, že vypadají skoro jak šperk. Jo. To jsem si přivezla taky z Ameriky. Že to je vlastně takový jakoby oblásky, které mají dohromady jeden kilogram. A je to na suchým zipu, člověk se to dá okolo dvou rukou a prostě okolo zápěstí. No a powerwalking je ideální prostě jako fakt jako v rychlém tempu a prostě mít nějaký ten biohacking, teda minimálně aspoň ty hodinky, dívat se na svůj srdeční tep, že jo, aby byl prostě v té aerobní zóně. Což je kolik, 140? Individuálně u každého člověka stačí, já myslím, že z těch 105, 110, jo, jako úplně to stačí. Jo, prostě zvýšený, ale nedostat se do té anaerobní a zařadit do toho prostě nějaké jako převýšení, to znamená pokud možno nějaký takový jakoby hodnotější terén, anebo třeba schody, někam jít nahoru, dolů po schodech, prostě jít, anebo třeba ty schody si několikrát zopakovat někde v parku a myslím si, že nakonec spálí víc, než běží. A časově, půl hodina, asi lepší hodina, co? Ale když je to v dobrým tempu, tak ono stačí těch 30 minut. No, okay. Ale pravidelně, ono je lepší jako to dělat 6x týdně 30 minut, než jednou za týden 2 hodiny. No. Jasně. No, takže tak a k tomu jsou, to bych řekl, že je taková jakoby jednoduchá věc, která se dá dělat úplně všude. Ale proto já to miluju, to běhání, že prostě přesně, jako já taky hraju bič a tak, ale jako to běhání prostě kdykoliv, jenom prostě nahodíš boty, vzmeš šortky a jdeš, nemusíš se s nikým dohadovat a tak, je to jako, je to hrozně jednoduchý, no. A já to miluju teda ráno. Jako hnedka po probuzení, já se ani nečistím zuby před běháním. Samozřejmě se mi strašně nechce, jako hrozně se mi nechce, ale vím, že když vyběhnu, tak po prvních 10-20 metrech jako najednou prostě je to dobrý a baví mě to a jsem jako OK. No, no a tam je to o té hlavě, že vlastně prostě máš ty endorfiny, že prostě se to dokázal a že máš prostě perfektně nastartovaný celý den a máš takovou tu energii, kterou v sobě cítíš, že se tím, že se začal správně. No, no a takže řekněme, strava je velmi důležitá a tam je hlavně důležitý co nejméně té stravy, to znamená intermittent fasting, že jo, jíst aspoň jednou, maximálně dvakrát denně, prostě my tam to období toho půstu v tom jídlu a také jaké jídlo, že tohle bych se zastavil, to intermittent fasting, já ho teda provozu, ale čeče, někde jsem četl, že podobně účinný je jako relativně friendly intermittent fasting 10-14. Což teda aplikuju já, protože pro mě jako těžký kód, že ráno jdu jako běhat, tak je pak pro mě jako fakt těžký vydržet třeba až do 12. Takže já aplikuju 10-14, jim u 10 do 8. Mm-hmm. Myslíš si jako, nebo dává ti to smysl, nebo si myslíš, že to je prostě jako slabý? No, tak upřímně řečeno, když jdu hrát tenis, tak to taky nezvládnu. Mm. Ale když ho nehrajou, tak můžu jít těch 18 hodin. 18 jdeš, jo. Když nehrajou. Když ten tenis je hodně, jako to jsem anaerobním, že jo. A to potom, jako když potom dohrajou ten tenis, tak teda mám opravdu šílený hlad. No. Chybí mi ten... A prostě úplně jako to... Takže to potom jako fakt si musím si dát banán nebo něco prostě, abych se... Ale jako když ne, nemám ten takový velký výkon, že tak s tím powerwalking to vydržíš. OK. Já na tom intermittent fastingu nejvíc miluju to, jak to pak chutná. Všechno chutná. Jo, protože hlad je nejlepší kuchař, si pojďme říct, jo. Jo. Opravdu asi to člověk užije. Ale zase, jo, a druhá věc je, ale že když to vydrží tak dlouho nejíst, tak ten žaludek není nějak zásadně roztažený, takže se nepřejí, protože se docela rychle jako najíš, že jo. Jakože nemůžeš nějaký obrovský množství jídla. A večer potom, když třeba mám jako hlad, tak nebo mám pocit, že bych něco mohla sníst, tak si vezmu třeba oříšky. Jsou výborný, jako si dát ořechy. Jo, takže semínka dýňový a tak, takže se dám třeba hrst těch semínek, ale rozhodně žádný cukry. Jasně. No a to právě jsme u té stravy, tam totiž není důležitý jenom ten fasting, ale i vlastně ta strava, že bychom se měli vyvarovat cukrom, což jsou takový, že ještě před 20 lety se prostě všichni báli těch tuků, jak jsou ty tuky špatný. Ale dneska se prostě ví, že tuky vlastně vůbec nejsou problém, naopak, že i potřebujeme. Hlavně ideálně ty olivový oleje a tak dále, že naopak jako avokáda, prostě, že ořechy, tohle jako skvělý a vůbec nemusíme řešit, kolik to má kalorii, ale prostě potřebujeme ty tuky pro naše tělo. A naopak jako se musíme hodně vyhnout tím cukrům. A i ovoci?
No, tak to je všecko to, co fruktózy, sacharózy a tak prostě, dál. To samý jako, no. Samozřejmě lepší jako přijímat cukr z ovoce, než prostě si dát kostku cukru do kafe. Mimochodem, ty jsi se mě ptal, jestli chci po kostku cukru do kafe. Já jsem tušil, že ne. Ale nebo si dá Coca-Colu. Ale to myslím si, že cukry jsou jako zásadní problém. No a pak jako, když někdo chce, tak prostě vynechává i to mlíko, protože se dneska jsou k tomu prostě vědecké studie, že prostě v mléku jsou růstové hormony právě, aby to telátko hezky vyrostlo a my už jako nepotřebujeme jako tak růst jako to telátko v tom pozdějším věku, takže bychom asi to mlíko úplně neměli konzumovat a proto jsou ty různá sojová, mandlová, kokosová mléka jsou taky dobrý, ale i tam si člověk musí dát pozor, aby to bylo no added sugar, because často tam bývá právě cukr. Takže sledovat. A já si osobně myslím, že se během, já nevím, pár let dostaneme i k tomu, věřím, že to Evropská unie prosadí, že prostě se budou označovat potraviny, kde je přidaný cukr. Dneska spíš jako si sami výrobci píšou sami od sebe no added sugar, ale vlastně ono by se mělo spíš jako označovat pozor, tady se přisypal cukr, abyste se stali závislými. Protože to je obrovský biznis s tou závislostí na cukru. Já úplně umírám, když vidím ty děti, jak maminky do nich cpou ty taštičky prostě s tím tekutým jako ovocným obsahem, tak si říkají, dostane vitaminky a všechno, ale to je hlavně plný cukru. A oni od malinka učí prostě ty závislosti na cukru, ty děti. Aby jim dali avokádo. A nechci tím maminkám teďka šát do svědomí, ale musí si uvědomit, že prostě sladký nápoje, sladký jaštičky a tak dál, velmi významně i souvisí s tím zubním kazem. Ty děti mají celý den příjem cukru, i když dobrým, nebo nějaký ty křupky, ty jsou všechny prostě oslazený a plus se nalepí na zuby. A pak se maminky diví, že vlastně my jako čistíme, ale stejně máme jako problémy, máme kazy a je to o té stravě. No. A plus se samozřejmě ty děti programují na to, že budou chtít to sladký. Ježíš, tohle ten podcast musím hlavně zajistit, aby neslyšela moje žena, protože to je naše věčný téma doma, že děti milují sladký. A to jako do jistý míry chápu, to... já když jsem byl malý, se si spojím. Ale ať si ho dají, ale ať si jdou fakt, dají si tu kvalitní 80% čokoládu. No, co tam nechutná. No. No, hele, ale asi všeho s mírou, chápu, no. Jako, ale i pro nás, jako, tak řekněme, jestli jsme u té stravy, tak prostě vyškrtnout ty cukry, opravdu je nepotřebuje naše tělo. Jo, hele, já to dělám tak, že já teda snídám a večeřím, neobědvám přes den si, pokud mám už nesesitelný hlad, což občas nastane, pokud ráno sportuju, tak si dám jabko a ořechy, ale jinak snídám a večeřím v 10 a v 7. A to hlavně proto, že já miluji snídaní, jakože vajíčka, pečivo, prostě dobrý jako salát. A když jako si dám, místo snídaně dám oběd, tak mě tak zabije pracovně, že prostě pak nejsem schopný hodinu nic dělat. Jako, jo. A tak to je jako, no a samozřejmě jako snažím se sníst co nejvíce jako zeleniny, vlákniny, suplementu vlákninu, zejména kvůli zažívání a ještě suplementu teda probiotika, protože mám problémy se zažíváním, to mi docela jako pomáhá to nějak mitigovat. Ty jsem, o tebe jsem někde slyšel, že ještě suplementuješ už teda zmiňovaný magnézium, ne? No tak to hlavně, abych, já si dám ráno magnézium, abych jako nastartoval tu moji psychickou činnost, no. A samozřejmě i kvůli sportu, no. Magnézium mám ráda, no. A ono magnézium, to hodně lidí neví, není jenom na křeče, ale magnézium se vlastně současně metabolických procesů a i výroby energie, takže ono to podporuje i mozkovou činnost a všechno, takže já to jako používám, někdo to používá spíš večer, někdo ráno, ale to je opravdu individuální. A omega a Dčko ještě, nebo co ještě? Dčko si člověk musí změřit, kolik ho má v krvi a pokud ho má málo, tak by ho měl brát nejenom kvůli imunitě, ale i kvůli osteoporoze. I to má vliv vlastně na naše kosti, což se jako zase všeobecně moc neví. Takže jako zvlášť v pozdějším věku, prostě vyšším věku, prostě to Dčko je strašně důležitý. A vlastně omega potřebujeme všichni, protože jako ne, nevěřím, že tady všichni dostatek ryb a naše tělo ho neumí vyrobit a potřebujeme ho, takže omega rozhodně. A potom ještě beru taky spermidin. Já jsem se na něj chtěl zeptat, mám ho tady napsaný. No. A to je souvisí právě s tím intermittent fasting, protože to je vlastně látka, kterou máme všichni v těle, ale zjistilo se, že u lidí, kteří se dožívají velmi vysokého věku v blue zone, se tomu říká, jsou místa na světě, kde prostě lidi žijí dlouho,
A mimochodem Netflix, myslím, že 31.8. startuje pořady jakoby v sérii o Blue Zones. Takže je to, určitě se na to podívej. Vidět, že ten longevity prostě už dorazil do Netflixu. A vlastně zjistil, že u lidí, kteří jsou dlouhověký aktivní ve stáří, tak ta hodnota spermidinu vlastně neklesá. A v tom se vlastně výzkumem zjistilo, že vlastně spermidin podporuje autofágii, což je vlastně s ním sebe sama a to souvisí úzce s tím fastingem, protože když naše tělo nemá energii, tak si ji potřeba někde vyrobit. Začne si vyrábět samo vlastně z buněk. Ty buňky začnou požírat to špatné, co mají v sobě. No to by velmi chytře nastavené naše tělo. A tím se vlastně dochází vlastně k čištění toho těla. A tomu dostaneme, když prostě dlouho jako hladovíme, třeba 2 dny. A nebo když spermidin to urychluje a my začneme prostě tady tohle ten autofágy, znamená jíst sebe sama z řečtiny, my to nastartujeme dříve. Takže to je dobrá prevence kardiovaskulárních onemocnění, demence a takovýchhle dalších věcí. A vlastně člověk má i víc energie, si myslím, když bere spermidin a dobře se zlepšují kognitivní funkce mozku, to znamená paměť. A propo to taky už máte na Profimeru, ne? Ten spermidin. Máme. A jako začali jsme ho prodávat v květnu. Lidi se ho, jako musím říct, ty, co se zajímají samozřejmě longevity, tak se ho začali objednávat, ale vidíme, že se vrací a že přichází lidi na doporučení od svých známých, že to berou a že mají dobrý výsledky a že si to chtějí koupit. To je výhoda právě těch našich prodejen, že vlastně máme ten feedback denní od prodavače, proč, co, jak se prodává, co, jak to lidi komentují. No. Takže, tak. Hele, OK, takže suplementy, ať to sumarizujeme nějak. 100% hořčík, 100% D-čko podle úrovně v krvi, no, jasně, takže v létě asi jako skoro, moc ne, no, ale v zimě 100 pro všichni, jasný. Omega, 100% omega 3 hlavně, nebo 6. No, oboje 3, 6, no. Omega 3, 6. Spermidin jako... Když člověk fakt chce dělat to maximum, jasně, pro sebe. A to je teda všechno? Nebo ještě C-čko třeba? To asi je lepší v ovoce zeleniny. Ale když jíš hodně ovoce a zeleniny, tak já si myslím, že nepotřebuješ. Okay. Ale tak jako jestli lidi chodí na check-up, tak se můžou udělat prostě z rozboru krve, co jim chybí. A check-up to je normálně v takových těch jako... Rozšířený krevní obraz, ale nejenom to, jako ve check-up je třeba si udělat sono vnitřních orgánů, podívat se, jak vypadá slinivka, podívat se, jak vypadají játra. Dá se udělat sono vlastně žaludku, že jo, tak je to prostě půlhodinový játra, ledviny, všechno. Jak často? Když se něco najde, tak asi jako já mám třeba takový zvětšený jednu žílu prostě na játrech, takže to každý rok prostě kontrolujeme, ale jinak prostě jednou za 2-3 roky třeba. A krevní obraz každý rok se může velmi změnit, že jo, ten krevní obraz. A tam hlavně se první ukáže, jestli něco se v tom těle děje, takže rozšířený větší krevní obraz. A určitě check-up dělat teda pokud možná u internisty, protože internista jako je takový ten doktor toho vnitřního a má největší přehled, bych řekla. Hele, já ještě mám zkušenost, člověče osobní, před lety jsem šel na check mikrobiomu střevního. No. Říkám, mám dlouholetý problémy, tak to jako začalo, že jsem chtěl jako... Mm-hmm. Jo, ale velmi komplexní vyšetření, takové právě spojený s tím trendem personalizované medicíny, že jo. A musím teda ve finále říct, že mě to jako zklamalo. Jo. A nevím, jako, jestli se to třeba za tu dobu taky neposunulo, ale proč mě to zklamalo? Protože, hele, šel jsem tam já, vzal jsem tam manželku, obě děti a moji mámu. A OK, přišly nám výsledky prostě jako strašně zajímavý úrovně všeho možného, různých všeho, konkrétních bakterií a tak dále. Ale ve finále nám ten doktor vlastně předepsal všem úplně to samé. Jsem si říkal, tyhle, tak co je na tom jako personalizovanýho? A kromě toho, ani ti nebudu říkat, kolik to jako dohromady stálo, jo? Jako brutál. Jo? Říkal, tyhle, tak co je na tom personalizovanýho, když každý teda, když vlastně ve finále všem nám jako dá úplně ty samé jako suplementy. Jo? Já ti odpovím docela jednoduše, máme mikrobiom nejenom ve střevech, ale i v ústech. Že jo? A do dneška prostě není prozkoumáno, jak vlastně funguje. My jenom tušíme, ale my to nevíme. Proto přesně neexistuje pilulka, kterou spolkneme a nebudeme mít zubní plák a nebudeme mít zubní kazy. Kdybychom věděli, jak funguje mikrobiom, už to víme dávno řešit a nepotřebujeme zubní kartáček. To je tak komplexní věc, že nevíme. Takže i v těch střevech víme, že mikrobiom je důležitý, že to velmi ovlivňuje pochody v celém těle, to velmi ovlivňuje i psychiku. Když není v pořádku mikrobiom, tak můžou být různý nervový problémy a psychické problémy, ale my nevíme, jak to má být správně.
Takže to je všechno. My jenom víme, co bychom asi měli dělat pro to, aby ten mikrobiom se zlepšil nebo byl dobrý, čeho se vyvarovat, aby jsme ho jako nedráždili, nezničili, ale rozhodně nevíme, co s tím. Jako. Tam prostě ta věda ještě takhle daleko není, takže já nechci to nějak jako říct, ale... A jestli odpovím takhle, tak prostě neumíme to, jenom prostě... tušíme, ta věda tak daleko není, takže asi to asi nemuselo absolvovat úplně. Hele, no prostě já si to z toho beru to, že jako zásadně je mít širokou škálu různého mikrobiomu, proto jíst probiotika a prebiotika nikomu neublíží, naopak. Kor teda jako po antibiotikách je to jasný, ale prostě obecně, určitě, tak je to prostě něco, co jako je asi jeden z dalších suplementů, který fakt dává smysl. Já teda s mýma jako letitýma problémama, tak jako stopro. Někdo, kdo asi fakt jako má super zažívání, tak jako asi potřeba není, ale tohle jsem si z toho vzal a personalizovaným ušetřením, který mi jako dávalo fakt smysl, tak asi nevím, uvidíme za pár let. V tomhletom oboru jako mikrobiom opravdu ještě nejsme tak daleko, aby jsme uměli něco předepsat. Hele, ještě prosím tě mi řekni mikroediting jako trend. Někde jsem tebe o tom slyšel mluvit. Jo, ale tak to je opravdu jako, že se DNA, že se opravuje. To je trend, který je vlastně, který se prostě provádí a který vlastně, řekněme, nás do budoucna budeme umět prostě řešit různé prostě genetické problémy. Tím, že opravíme prostě takovými nůžkami naši den a to je věc, která jako se blíží a která vlastně už se na to prostě pracuje. A tak to bude game changer, ne? To bude velký game changer v tom zdravotnictví. Koukal jsem na střední délky života v různých zemích. A zaujalo mě, že nejvyšší je okolo 85 a nejnižší kolem 58. Otočený. Jo, a asi jako není překvapivý, že nejdelší je v Japonsku a v těchto zemích. Byť, já jsem někde četl, že v tom Japonsku to může být částečně způsobený tím, že tam je nějaký sociální systém, že tam máš nějaké sociální dávky na starý rodiče. Takže tam občas dochází k tomu, že se nenahlásí smrt starého člověka a ono to pak ty statistiky může... To bylo i v Řecku, ale... Je to možný. Ale v Řecku tam přece se zjistilo, když to začali řešit, když prostě bylo stát skoro bankrot, že tam prostě existuje mnoho už dávno nejsou. Ale v tom Japonsku bych řekla, že tam je asi důležitý, že oni jako se mají co jako řekněme málo jí, jako že tam... Jo, nejsou tlustý a jedí prostě ryby a rýži, no. No, ryby a rýži, no, což už dneska ty mladí nejsou, takže uvidíme, jak se ty statistiky budou měnit, že jo, ty už je hamburgera, no, takže... Pak samozřejmě ty krátký, tak to je asi většinou Afrika, ne? Hele, přesně tak, 58 Afrika, Mali, Somálsko, Nigérie, atd., Lesoto, atd., no. Jasný, no. Hele, good, tak to bylo strašně zajímavé o longevity. Doufám, že jsme dali našim posluchačům a divákům pár zajímavých tipů. Já teda určitě hnedka zavítám na váš web a koupím si to hodinový bělení, koupím si spermidin, nebo jak se to jmenuje, spermidin. Jsi malý pro spermidin, začíná to voce. A prostě, já tady mám ještě jedno téma, já koukám na hodinky, já vlastně nevím, jestli to... Hele, tak pojďme fakt krátce, pětiminutově. Ty seš, Sašo, řekněme, angažovaná mimo biznisu, prostě do, řekněme, filantropie, i do věcích veřejných. Byla, podporovala si vlastně Nerudovou, že jo, když se chtěla stát prezidentkou, ale těch filantropických projektů, který děláš, je jako hrozně moc. To je potřeba říct. A zároveň nově relativně jsi ambasadorkou takzvané druhé ekonomické transformace. Tak pojďme jenom krátce o ní. Co to je, jaký máte cíle a všechny ostatní tvoje projekty, kterých je mraky, tak už dneska nestihnem. Ještě bych chtěla říct, že jsem tvář Národního divadla, protože v covidu, když prostě jsem zahlídla, že je možný adoptovat tak mít dvě křesla ve Státní opeře, tak jsem se proto rozhodla, že prostě podpořím naše umělce a adoptovali jsme tam dvě křesla. A pak mě požádali před půl rokem Národního divadla, jestli bych nechtěla být jejich tváří. Já jsem byla jedna z prvních, která jim pomohla. Ale jak jsem říkala, tak jo, takže
takže z mnoha mých aktivit, ale druhá ekonomická transformace vlastně uskupení vlastně významných podnikatelů, jako je Martin Vohánka, Eurovac, Martin Wichterle, ale nebo Tomáš Salomon ze Spořky a tak dále, kteří se dali dohromady a vlastně vytvořili spolek a vlastně vytvořili, řekněme, takovou jakoby zajímavé hnutí, bych to tak mohla i nazvat, které prostě chce tlačit naši vládu, ale i naše spoluobčany, aby jsme se jako někam posunuli, protože právě, jak jsem říkala, ujíždí nám vlak, Polsko už je před náma a my jsme vlastně jako po první ekonomické transformaci, která byla v těch 90. letech, kdy jsme se vlastně kapitalistický stát, když otevřeli jsme se tomu západu, tak jsme o tom zůstali spát. My jsme pořád ještě montovna, nemáme moc přidané hodnoty v naší výrobě, respektive my spíš něco montujeme, pak to pošleme na zpátek. Místo toho bychom tady něco vyvíjeli, vyráběli a prodávali. Utíká nám určitě vzdělávání, utíká nám školství, jsme strašně pozadu s Green Dealem, prostě taková Skandinávie už na tom frčí a v Evropské unii jsou připraveny, já myslím, nějaký 100 bilionů eur prostě na investice do Green Dealu a pokud my nezačneme jako se na to připravovat a účinně s tím pracovat a i ty peníze čerpat, tak nám zase všichni ujedou. Takže bych to řekla ve zkratce, my chceme nejenom, aby se prostě tady ambasadoři a scházeli prostě z vládu a říkali, že by český průmysl a české školství a tohle potřebovalo, ale my chceme prostě i působit jakoby na prostě na tu osvětu, protože já si myslím, že to začíná od toho, že ty jednotliví lidi musí chtít od vlády, aby plnili tyhle cíle a aby se tady s Českem něco dělo, aby se tady všechno netočilo jenom okolo důchodové reformy, která samozřejmě je také nějak důležitá, ale pro nás je moc důležitější, jak bude fungovat celý stát a ta ekonomika. Aby lidi pochopili, že to je náš společný zájem a pak, když vznikne tlak na ty politiky, tak se začne něco dít. Takhle se zatím nic neděje a oni vždycky zvolí prostě do svých kampaní nějaký slogan, který tahne, ale vlastně systémový řešení nevzniká. A vlastně jeden z těch, řekněme, záměrů v naší druhé ekonomické transformace je budovat Česko jako brand. Protože za prvý náš bývalý prezident nám udělal z Česka Čeky. Nevím, kolik lidí s tím souzní, ale já si myslím, že Czech Republic je z marketingového hlediska lepší jméno. Já vždycky říkám I'm from the Czech Republic. Zní to prostě daleko líp, než I'm from Czechia. Czechia je pro mě a hlavně strašně blízko Čečenia a my jsme prostě byli vždycky Czech Republic. Pan premiér nám třeba v diskuzi řekl, no, ale jako jednoslovných názvů státu je mnohem více než dvouslovných, ale to je filozofická otázka, marketingová je podle mě jako jasný, že Czech Republic prostě zní jako lépe, silněji. A my potřebujeme budovat vůbec Česko jako brand, aby k nám přicházely ty mozky, aby k nám prostě u nás chtěli studovat nadaní studenti, aby u nás chtěli přepracovat lidi, kteří přijdou. Chybí nám na našem pracovním trhu 600 až 800 tisíc pracovních sil, to je strašně moc. My potřebujeme nabírat lidi a dobrý lidi a potřebujeme budovat to Česko právě proto, aby i výrobky z Česka byly dobře prodejné. A to jedna vlastně, já jsem si jako ambasador vlastně vzala, jakoby řekně, že chci jako působit v této oblasti a chci o tom hovořit, že prostě my Česko musíme posunout a udělat z toho prostě úplně jiný a nový brand. A to je věc velmi systémový, to je systémový řešení, dlouhodobý, ale i tohle to je důležitý, aby jsme za 30 let byli někde úplně jiné. Hele, souhlas. Já možná k tomu jenom jakoby 100% souhlasím s tím Green Dealem. V Čechách se tomu vytvořil jako šíleně negativní obraz, ale úplně zbytečně, protože Green Deal, když se vezme, jako když se dobře uchopí, tak kromě toho, že třeba přestaneme, třeba se nějakým způsobem, byť třeba ne v roce 2050, ale někdy dostaneme k uhlíkové neutralitě a přestane se tato země oteplovat. A já teda nevím, jak ty, ale mě to teplo. A to jsme ve mírném pásu. Mě to úplně vytáčí chudáci tam, kde ze 40 mají 50 stupňů. To prostě, takže to je jakoby jedna věc, ale to, co jsem chtěl říct, že Green Deal je vlastně příležitost pro Evropu stát se zase technologickým lídrem světovým. A to si vem, že tam nám brutálně ujíždí vlak nejenom z Ameriky, ale i z Asie. Takže souhlas. To, co já jako trošku o čem přemýšlím, nedávno jsem poslouchal Insider s Hamplem, jak se jmenuje. Tady tam vlastně mluvil o tom, Mojmír Hampl, no. Tady tam mluvil o tom, hele, bacha, jako ten průmysl, my jsme průmyslová země a dělá nám 30%,
a my jako na něj jako nerezignujme. Ne, vůbec nerezignujme. My ho musíme jako zlepšit. No, musíme mít vysokou přidanou hodnotu. Jo, že průmysl je důležitý, v čem si silný posiluje prostě. Ano, výzkum a průmysl určitě. No, takže to jakoby, nemám rád takový to, že se zahazuje, jako pojďme se vzdát průmyslu a pojďme dělat digitálně. Ne, v žádném případě, ale prostě úplně, ale postavit to úplně jinak. A další věc je, že i ten průmysl samozřejmě je velmi energeticky náročný, ale existují různé druhy energie a my se musíme posunout do té zelené energie. A s tím průmyslem. Souhlas. A tam děláme málo. Tam v tom v energetice. Hele, nic. To asi, to je jakoby na další podcast, bych řekl. Už máme přes hodinu hodně. Tak jenom jedno číslo. ESG problematice se věnuje jenom 6% českých firm. To je strašně málo. 6% a za 2 roky prostě to už začne být platný pro hodně firm, že jo? Tam je prostě ten vstup jako obrat nad 1 miliardu a víc než 250 zaměstnanců. A zatím 6% firm se teprve na to zabývá, jestli se vůbec připravuje. Jo, ESG report bude povinný pro veřejně obchodovatelné firmy od příštího roku. Od veřejně obchodovatelné firmy to už vůbec, ty, no, ano. A soukromí ty, od toho následujícího. No, pro nad 400 lidí, takže to platí pro nás, pro Evropu, že my se tomu věnujeme, ale jak říkáš, je to jako zatím málo a to je ESG report, to není jako reálně nic jako žádný, jako, to je jenom report. A spočítání uhlíkový stopy, jako není to zase tak, jako lidi se toho bojí, nebo podnikatele, není to zase taková jakoby rocket science. Jo. Sašo, ještě než se s tebou rozloučím, jsem chtěl jako vždycky poděkovat našim divákům a posluchačům za přízeň a poprosit, ať nám pomůžou náš podcast dostat mezi víc lidí, ať už tím, že o něm tweetnou nebo řeknou kamarádům známým a tak dál. Koukněte určitě na minulý epizody, všechny jsou relevantní a nadčasový. Sašo, bylo to moc fajn, strašně zajímavý. Fajn. Díky moc, že jsi dorazila a někdy brzy na viděnou, naslyšenou. Ahoj. Ahoj.